Elmo začne, tak se musí otevřít opona, že? Ahoj! Tak, my jsme si připravili pro vás takovou malou pohádku a nejdřív zkusíme si, já vás zkusím se vás zeptat, jestli uhádnete, o čem to je. V té pohádce bude, a tomu se budete smát, v té pohádce bude babička. Je to babička, nejspíš ježibaba, že jo? Ale bude tam dneska babička. Berňková chaloutka? Ne, dneska se děti žrát nebudou. Potom tam bude. A tak. A já, když nevypadám tak staře, já budu hrát dědečka, jo? Takže budeme mít babičku, vošklivou babičku, takovou zlou, vošklivou. Jo, a dědeček, ano, už ten plešatý dědeček. Jo? Tak jo.